Ludmila vás vítá na mapě Bergland. Dnes tady máme od posledka docela novinky, tak se podíváme. Soustředila jsem se na ten prostor tady u těch ovcí. Vidíte to tady podle těch značek, co tam je všechno novýho. Takže se jdeme podívat a ukážu vám taky, jak jsem šikovná, jak jsem utopila kamiony s návěsem. Takže se tam překlikneme k ovečkám. Tak, tady máme ten výběh. Posledně jsme si postavili tady ještě ty dva výběhy. To jsou vlastně ty, co jsem původně chtěla do toho výběhu velkýho, ale protože to nejde, tak jsem to takhle vyřešila. Myslím si, že to takhle je dobře. Ještě jsem to trochu upravila od posledka. Takže tady jsou výběhy. Jakoby krytý teda. Tadyhle je ten velký výběh, co tady byl. Tady jsem dala tu sušičku, hele, tady už se nám dělá vlna. Tady je sušička se silem, sem to budu vozit, tak to jsem takhle upravila. A protože se mi to zdálo tadyhle takhle prázdný, jak jsem tady vykácela ty stromy, tak jsem tam postavila dva skleníky. Což si myslím, že je tady docela dobře, protože je to u vody, hele. Jo, takže i ty ovce, i ty skleníky, fajn. Ale protože jsem chtěla, počkejte, já vám ukážu, kde jsem utopila ten kombajn. Protože jsem chtěla tadyhle to mít co nejblíž. Počkejte, kde já ten kombajn utopila. No, on se nám tam ukáže. Tak jsem takhle šikovná. Takže se takhle trošičku porozhlídnem. Tak, tady jsem vykácela takhle té zatáčce stromy. A tady jsem dala sjezd. Udělala jsem to betonový podklad, aby se ten kamion udržel vlastně na břehu. Jo? Já jsem posledně to takhle neměla. Já teď nevím, z které strany jsem tam sjížděla, určitě tamhle z druhý. Až to tam uvidím, tak vám to ukážu, jak mám v rybníce kamiony s návěsem. A koupila jsem kamion a za to takhle velkou tu cisternu, protože opravdu té vody tam padne hodně. To si teď můžeme hned ukázat. Takže my jedeme takhle na tu druhou stranu. Mám to teda na 100%. A jo, já jedu blbě zase, hele. Já potřebuji, jo, dobře jedu. Jo, tadyhle, hele, takhle, než se zorientuju. Takhle, jo. A přes ten most jezdím. No, tadyhle se budeme dívat po krajích. Já mám i tamhle asi hned, já už vím, kde jsem ten kamion utopila. Tadyhle hned zatím, čekej, bude tady takhle vidět. Ze zhora tady ne. Tady taky ne, ale tadyhle je určitě utopený. Tady jsem sjížděla. Čekejte, dojdeme se k té vodě podívat. Tadyhle. Tady by měl být utopený někdo. Čekejte. Ono se nám to potom ukáže, až budeme jezdit zvenku. Tady někde v těch místech jsem sjížděla a utopila jsem ho. No. Co už nadělám? Až ho uvidíme, tak vás na něj upozorním. Takže my se vrátíme. Tak. A tady teda naplníme vodu do těch dvou skleníků.
Tadyhle v tom jednom už bych ho měla, protože já jsem to zkoušela, jak to bude fungovat. A potom ho zprovozníme. Jo, tenhle máme plnej. Hele, tenhle ten nám už ukazuje a podívejte se tadyhle dole vpravo, jak to jde valinou pryč. Jo, to tam asi doplníme všechno a budu se muset vrátit pro vodu ještě pro ty ovce. Tyhle ty to nepotřebujou, ty vlevo, ty tam mají automatický napáječky. A jo, hele, takže nám ještě zbyla. Já jsem teda neskoušela, jestli s tím kamionem se tam dobře vjede těm ovcím. Uvidíme, bylo by to dobrý. Já jsem to dala takhle z výšky, abyste to trochu lepší viděli. Tak, čekejte, přátelé moji, aspoň vidíte, co já tady všechno. No hele, oni mají té vody dost, protože mi to tam nenabídne vylejt. Jo hele, nabídne, skvělý. No hele, to bylo jenom trošičku. Takže s tím kamionem odjedeme, tam máme vodu, tu zatím nepotřebujeme, takže já ho takhle odstavím. Myslím si, že jsem si tadyhle taky nechala prostor na otáčení. Jo, tadyhle jsem vlastně i ty stromy vykácela. Ono se nedá nic dělat, no. Nechci z toho udělat planinu, ale prostě já ten prostor tady potřebuju. Takže ten kamion, skvělý. Já jsem měla z toho docela strach, že je vlastně dlouhej, takže ho tady necháme stát. Takže to jsou ty novinky. Tam ty dva skleníky, utopený kamion, ten si potom najdem. A tadyhle vlastně, jo, to mám původně koupenýho toho mana, ale ten to neutáh, tak já ho jdu hned prodat. Tak, ukaž, kde, tohle nechceme, my chceme chaloupku a tadyhle tahače, mana prodáme, ano. A teď jde o to, aby jsme si neprodali tu cisternu. Tuhle tu, no já ji tady zatím radši nechám. Protože nevím, abych si neprodala tu plnou. Ale ono teoreticky, tadyhle bych měla mít tamhle měsíců nula, tamhle taky měsíců nula. Ty brďo, jestli já si prodám tu plnou, taky znova koupím, tahle byla za 57 a proč tahle za 56? Nic, já ji tam zatím radši nechám. Tak, se jdeme podívat. Tadyhle jsme si teda vykáceli ty stromy, to jsme si ukazovali. A tak, takhle to vypadá krásně z výšky. Takže takhle to tady vidíme u těch ovcí. Kombajny ty máme tady pod střechou. Tak, tady tu louku, na který jsem měla mizernou sklizeň té trávy, tak jsem zvorala. Tadyhle už jsem sebrala kameny, ale ještě si to objedu. A okolo jsem udělala takovejhle vlastně lem, kde se mi to bude dobře obracet, protože to tam najíždělo na ten plot. A bylo to špatný, no, nedá se nic dělat. Takže tadyhle si to opravíme. Takže jsem to vlastně takhle volemovala jakoby polním nějakým. Jsem tam namalovala, bylo to docela pracný. Tak doufám, že to nebudu předělávat, protože to bude asi takhle vyhovující. Takže kameny budeme mít sebraný. Dáme tam hned vápno,
Tak, ukaž. Tadyhle se podíváme. Aby nám neujel někam ten traktor. Já jsem si ho radši mohla zastavit a podívat se teda. My jsme tady na té louce a podívat se teda, kdy jsme vynechali to kamení. Teď by se nám to mělo ukázat. Jo, máme to dobře sebraný, takže skvělý. Takže já s tím vyjedu a pustím tam to vápno, protože tady jsem to trochu, to ale to je jedno, nemůže to být. Jo, takže já ho složím a pustím tam teda to vápno. Tak počkej, kde to máme? To vyjetí, to je tamhle někde až dál, já už to vidím. Ať nám to tady nepřekáží, to si odstavíme. Zatím jsem teda zlikvidovala tu střechu, jak jsem tam měla tu solární. Já to tady zatím takhle nechám stát a překlikáme se do toho. Jo, a ještě tadyhle jsem vám chtěla ukázat, hele. Protože tam není žádná práce, jo, hele, jo, tadyhle je období sklizně, topol, tráva, řetkev a jediná tráva, žádný sázení. Takže jsem měla tadyhle nahoře tu louku, tady tu devítku, takže jsem tam dala sklízet tu trávu, ale už jsem koupila tenhle ten sklízecí vlastně, tu řezačku, tu, ten sklízecí kombajn teda. Protože mi to fouká rovnou do vleku, že to nemusím potom sbírat. Ono opravdu, když to hraje člověk sám, tak si to kouká ulehčit. Takže takhle si s tím jezdím, ale jde pustit i pomocník. Jo, takže trávu budu mít pro ty ovce dole. A potřebuju to tam i do té sušičky, protože jak jsem ji přestavěla, vlastně jsem ji prodala, přestavěla, tak nemám nic. Tak vám to asi řeknu. No. Takže já jsem teprve tady začala, tak já si to takhle pojezdím okolo a potom zkusím pustit toho pomocníka, jestli mi to sebere, ono tadyhle ty stromy budou překážet, ale zase to fakt nechci vykácet všechno a určitě sem nepojedu s tím stromožroutem přes celou mapu skoro, tak si s tím radši takhle pojezdím. A pustím potom teda toho pomocníka, tadyhle, hele, tadyhle by se mi mohl otočit možná, tak já ho takhle pustím zatím, jestli mi to veme, uvidíme. Hele, nevíme, protože je to okraj pole. Já jsem to zkoušela, tak ten pomocník to veme, ale asi se bude muset takhle udělat ta ouvrať. Budu ráda, když mi napíšete do komentářů, že se vám to líbí, nelíbí, co bych měla vylepšit, kde bych měla ubrat. Ale ono, když mi to tam nenabízí žádnou práci, tak se snažím, hele, už nám to tady frčí, tak se snažím udělat tu práci zase jinou. No, s tím kombajnem na tu trávu určitě nebudu odjíždět, nechám si to tady u téhle louky. Nevím, jestli to teda potom jako louku nechám, protože tadyhle podíváme se, když vylezu, co nám to tady ukazuje. Jo, tady to je nic. Tak jedině, že bych to potom spojila, aby to bylo jedno dlouhý a udělala to teda opravdu jako jednu louku. A tu, co mám u těch ovcí, jsem přemýšlela. Já právě nevím, jestli se tam dostanu kombajnem.
že bych tam dala cukrovou řepu, protože ty ovce vlastně to chtějí v této mapě. Uvidím. A nebo to tam nechám taky na tu trávu. Ta se vždycky hodí, budu potřebovat i potom pro krávy. Tak a tady už by to mohl vzít pomocník. Uvidíme. Pustíme ho. Takhle si to takhle krásně najedeme, aby jsme to měli všechno sebraný. Tak a zkusíme ho. No hele, tady už to pomocník veme, nevím, jestli mi dojede na druhou stranu, tak se potom podíváme a ráda bych si pustila, dívejte se, co tady, tady hele, tady je původně ta louka oplocená, takže a chtělo to po mně, takhle hele, když si stoupneme, potřebuje vápno, takže my si to povápníme a počkáme, až budu moct. Tady nám to ukáže, až budu moc zasejt trávu. Teď nám to tam vůbec neukazuje nic. Bavlna, tadyhle bavlna, no bavlnu zatím to, ale v momentě, kdy mi to tam něco nabídne, tak určitě tam mám prázdný pole, kde nemám nic zasetýho, protože mě to nepustilo. Tak dáme i tu bavlnu. Tak. No, hele, tadyhle a uvidíme, já to schválně zkusím, jestli mi to veme pomocník, zaměstnáme je, jo, a uvidíme, jestli to k něčemu bylo, že jsem to pole, nebo tu louku původně, že jo, že jsem to takhle olemovala, aby se mi ty traktory tady dobře obracaly. Tak, a vrátíme se tam, čekej, takhle se tam teda překlikneme, ať nemusíme furt běhat, jo, tadyhle nám kousek vynechal, jo, takže on se tam bude taky otáčet, protože je dlouhej, ale to je jedno, já si to opravím, uvidím, jak se mi otočí na druhé straně. Určitě si ušetřím plno času zase na další práci. Když ty pomocníci mi pomůžou, no. Budu tam muset už začít něco prodávat. Koukneme, jo, podíváme se, jak se nám tu otočí a zprovozníme si už ty skleníky, protože tam mají vodu, tak ty skleníky už by měly produkovat. No hele, ten se možná otočí tak, jak má, protože má tady dost místa, jasně. Uvidíme a tu druhou stranu potom opravíme. No a ta tráva se nám určitě všechna vejde do toho sběráku, protože jak je navýšený, tak vidíte dole, že tam je 15% a máme třetinu pole. Takže to by bylo dobré. Tak a my se jdeme teda podívat, tady nám jezdí to vápnění. No hele, tadyhle to bude málo. No nedá se nic dělat, takže ty kraje si objedu. Takže já ho takhle vypnu. Ale furt je to lepší, takže pojedeš. Jo. Já ho vypnu, ať si zbytečně neberu vápno. A já ho teda... A nebo já si to objedu. Já to takhle pustím zpátky. A tadyhle budu vědět, že si to teda musím objet okolo, aby se mi potom ten pomocník obracel. Uvidíme na druhé straně. Ale furt je to lepší. Já si myslím, že to je takhle dobrý kolem toho pole. Jakoby ta hlinitá, ne cesta, ale vlastně jakoby pole to vypadá, no. Napište mi. Tak, tam se nám to obrací. A já bych mohla teda zprovoznit, koukneme se, zprovoznit ty skleníky. Takže
aktivovat, no jasně, protože tady máme vodu, takže tady to dáme aktivovat. A salát to máme, jo, všechno musím aktivovat, aha, jahody aktivovat a ten druhý skleník taky aktivovat, protože tam máme vodu všude. A jo, takže to máme aktivovaný. No a uvidíme, mělo by se nám to ukládat. Tam si to potom pohlídáme. Tak, budeme teda, jo, jinak tam máme tu sušičku. No, tu máme prázdnou. To je sušička 2. A my tam máme ještě vlastně tu, my máme ty sušičky, jo, tadyhle je, hele, ta druhá sušička, no. My to tam máme všechno prázdný, no, proto, jo, hele, ono se to neobrací ani tady, no, tak se to bude obracet jenom na dílku a tadyhle si to budeme muset teda vždycky oběct. Takže já to takhle připravím a zkusím to, jo, abych si nevyblemcala plno vápna. No nic, já se tam budu muset, jo, já jsem to vypla jsem to. Jo. Takže já se tam vrátím do toho rohu, abych to měla hotový. A budu vědět, že to teda budu muset vždycky tady hned udělat, ukažve. Bude mi to stačit ten rozstyl? Asi jo. Jo. Takže to tadyhle takhle vememe ručně. A na tom druhém konci taky. No ale vždycky tu stranu si tadyhle pojezdím a tu dílku to akorát se myslím asi, jo, hele, já mám tadyhle strom nějaký, no jo, vlastně, hele, jak jsem šikovná, já jsem to tady klidně přehodila, nebo jsem to tady nechala a myslela jsem si, že tak, tadyhle to taky takhle udělám jako tam, tak to tadyhle takhle vypneme a já tady budu muset z toho něco vymyslet jinýho. Kdo ví, jestli já sem nedám skleníky, ty mi budou vydělávat a zase sem nezajedu s vodou. No, uvidím. Ono, jak je to oplocený těma kůlama, tak je to těžký, no. Budu tam muset, počkej, jsem si to nějak špatně nařídila. Tak. No a tam na tom konci už by se mi to mělo otočit, uvidíme. Tak ho takhle pustíme a jdeme se podívat na tu druhou louku. Jo, tady nám to bere, na té druhé straně taky, takže skvělý. A tady na tom konci si to potom pojezdím. No, mělo by se nám ta tráva tam všechna vejít, bylo by to dobrý. Ježiš, tamhle ty pole všechny jsou povápněný, no já to nepotřebuju, já mám tady s tím dost práce. No, nevím, proč mi to nedojede,
až do konce, takže já ho vypnu a pojezdím si to tady teda, a i to mám ten konec tady takhle hotový. On si ten pomocník taky dělá, co chce, no ne, co chce, že jo, on tak, jak mu to ukáže, nebo jak mu to dovolí ta louka, tak se otočí, no, nedá se. No, se zastavil, jo. Někde nám jede kontrola, kde máme to letadlo, jo, to je vlak, ale někde nám jelo to letadlo. Tak, tohle jsme opravili, tak se vrátíme. A to máme na čisto. Jak se říká, ať máme čistý stůl. A my budeme mít čistý pole. Tadyhle takhle vemu taky rovně, tam se otočím to, ať má tady místo, možná, že když bude mít místo, takže se otočí celý. No, on nemá takovej rejt, to je jedno, já to vemu takhle. Udělám si tady takhle vlnovku. Tak co, pojedeš? Jo. No, on potřebuje velký prostor na otočku, no. Nedá se nic dělat. No, to už by to zpátky mohlo vzít, že to tadyhle taky srovnáme. A pak ho pustíme na dílku dolů. Si neporadíme. Já jsem kdysi zkoušela mod, což bylo takový nereálný. Byl to klasický kombajn. Jako když se pouští do pšenice a na obilí klasický kombajn a bralo to i trávu. Bylo to takový nereálný, docela se i sekal, jakoby mod to. Pak když jsem se podívala do logu, tak mi to vyhazovalo error, tak jsem ho vyhodila, protože by mi to dělalo neplechu. Tak a tadyhle, když už to pustíme dolů, tak už by to mělo se obracet. My se do toho logu podíváme. Kdo to ještě vlastně, většinou hráčů určitě vědí, o čem mluvím a znají to, ale vy, co se přijdete podívat, tak tady, jak se mi teď otevřela ta tabulka a teď si ji takhle celou sjedu, hele, tam je warning, takže co mi to tam ukazuje, dáme tam určitě není komponent, no, takže já budu muset asi vyhodit, podíváme se potom příště, já jsem tam dala dva nové mody, které, jak je vidět, že by mi dělali neplechu. Tak jenom, abyste teda věděli, o čem mluvím, takže já je potom zkusím vyhodit a příště se podíváme, že to budu mít čistý. Tak, no hele, ten má místo se tady otočit, takže to je skvělý. A my se jdeme podívat, jak nám tady vápní. Jo, tady to taky vypadá dobře. Tamhle to srovnáme na konci. A koukneme se na zvířátka, jak jsou napapaný. No hele, mají tam všechno. No, plody země nemají.
No a nevím, proč mi to tam píše, když se mým, takhle se podíváme, tadyhle mám, tak počkej, to mám tady vedle, ale tady vlastně mám cukrovou řepu, to mi tam ukázalo, že to bere plody země. A když to tam mají, tak nevím, proč mi to ukazuje, že to nemají. Takže já jim to nejdříve dojedu dát tamhle, tam se otočím a pak to vemu tady zpátky těmhle těm. Hele, takhle to tady mám vymyšlený. Tak, tady by to mělo brát ty plody země. Já vám to takhle trochu přiblížím zase. Tak, tady ta ikonka je na vodu. A tady to je, tam se dává tráva, seno a teď, kdyby to neměli, tak by mi to ukázalo, že to nemají, jo? Já tam kousek ještě teda, jo, hele, takže zahájit, no a to vzalo jenom trochu, takže já se takhle otočím, no, takže žlaby mají plný, ale tam mi to ukazuje, že to nemají. No, ale ještě, že jsem si tady nechala ten prostor takhle na to otočení. To je úplně skvělý. Tak, otočíme to tu a dáme to ještě těm druhým ovečkám. A uvidíme, jestli nám to tam ukáže, že to mají. No, jestli ne, tak je to asi chyba ve hře. No. Tak, tadyhle ten nájezd je takhle dobrý, akorát ty traktory jsou vysoký, posledně jsem se tam nemohla vejít, takže si to takhle zase ukážeme, abyste to viděli. Jo, hele, takže zahájit vysejpání, no, oni toho moc nepotřebujou, já mám pocit, že tam mám koupený po 10 ovečkách, takže oni toho moc nepotřebujou. No, hele, takže mají všude plno. Já jsem s tím nechtěla odjíždět, tak jsem to nechala stát tady. A tady jsem si nechala stát tu sekačku, s kterou jsme původně tady tu trávu sklízeli. Tak nevím právě, jestli to nebudu opravdu tady sklízet touhle a pak to sbírat, to uvidím. Tak a teď se podíváme na zvířata. No, plody země 20%, ale přitom to mají plný. To je jedno. No, tadyhle mi to ukazujou všude. Jako kdyby. No, tadyhle vlastně u těch černých to mají plný. No, a tam nemají trávu. To jsou ty nový koupený. No, takže uvidíme. Tak. A my se jdeme podívat. Ukáž. Jo, tadyhle to bude skvělý úplně, takže já tu trávu jim tam dovezu, protože uvidíme, jestli to vemou, a když ne, tak to tam dám do sušičky. Akorát já si sem budu muset dojet z farmy nějakým traktorem, protože nepojedu určitě s řezačkou. Takže to necháme ještě dojet. To máme tamhle nahoře a tady dole vlastně vápníme. Jo, takže tady to ještě není. Takže to necháme takhle jezdit, protože nám to jezdí dobře. No, pěkně nám to tady jezdí. Tak,
No, takže ta řezačka tamhle nahoře nám to určitě zatím dodělá. Jo, už je tam takovej proužek jenom, tam nám to ukazuje. Takže se tam překlikneme. Jo, tady na tom konci to máme dobré. A bych vám ráda ukázala ten utopený kombajn. Podíváme se tam potom k té vodě, jestli ho tam najdu. No a podíváme se potom, co nám to tady ukáže. Já se tam v podstatě můžu podívat hned na to pole, takhle vystoupím. Tak, sklizeno, tráva, pohnojeno. Takže já bych jí teoreticky, já ji prvně vorat nebudu, ale zkusím jí pohnojit. Podíváme se tady, co nám to ukáže. Jo, to je tamhle nahoře ta louka. Tak, co nám tam ukáže, že potřebuješ? Potřebuje vápno, to nepotřebuje. My tam zkusíme dát klasický hnojivo, ne vápno, ale hnojivo. Takže tady ten kombajn určitě utopený není. Z které strany já jsem tam určitě najížděla. Počkej, já vystoupím a jdeme se tam podívat. Já bych vám to tak chtěla ukázat. Tak, počkej. Já jsem tam najížděla určitě tadyhle za těma skleníkama. Podíváme se, no tadyhle jsem určitě nesjížděla. Kde já jsem to sjížděla k té vodě? Čekej. Tadyhle to takhle, no tadyhle taky ne. No tadyhle určitě ne, když je tu voda. No tadyhle je most, to bylo určitě tadyhle před tím mostem. Ukaž. Že už by si ho tam rozebral vodník. No, to se blízká takhle. Čekej, když půjdu do vody, tak mi to tam neukáže. Jo, hele, možná, že se i vykoupu. Ježiš, to je to studený. Brr. No, budeť by nebylo, když je leden. Ještě, že to není zamrzlý. No, takže fakt nevím. Uvidíme, až na to narazíme. Já vím, že jsem tam sjížděla, že jsem si říkala, to tam couvnu. A najednou šup a už jsem byla i s kamionem ve vodě. No. To tadyhle? Ne. No, to je jedno. Třeba na to přijdem. Tak. Jo, hele, on popadává sníh, no. Je leden a já se koupu. No. Já si myslím, že jsem tam couvala tadyhle z té strany. No, to už je jedno. Hlavně, že jsem přišla už na to. No, hele, popadává sníh, takže to máme akorát. Padá snížek bílý. Znáte tu básničku? Já ji nebudu říkat, protože je sprostá. Tak. Takhle si ještě uděláme ten pohled pomalinku celkově. A tady je taky. No, ještě nakonec budu uklízet sníh. Jo, tady máme ještě zbytek trávy. No, hele, tu bychom teda mohli tam těm ovcím dát, protože to je z té poslední sklizně tady z té louky a měla jsem to všechno plný, tak já ji zkusím dát, jestli mi to někde veme. Tady to máme prázdný.
Tak, ukaž, takhle to dáme. Takže tady to nechce trávu. Takže se podíváme tamhle na ty, jestli to chce. Protože oni se pasou, tak ono tu trávu nechtějí, no. Počkej, není to tadyhle? Ne. To určitě ukazuje dole. Takže my to zkusíme u těch druhých ovcí. Jestli chtějí trávu, ale oni říkám, jak se pasou, tak v lednu spíš chtějí teda asi to seno. Uvidíme. Když tak to vyložím tamhle v té sušičce. No, takže jde tráva do sušičky. Jo, takže tady to vyložíme, aby jsme měli prázdno a tadyhle to taky odložíme a jdeme se teda podívat. Ukaž, tak se tam zatím takhle překlikneme. Jo, ono to je tady, asi tady už hotový, no jasně. Jo, ale jak to padá, už mi je úplně z toho zima. Tady to teda takhle opravíme. Já si myslím, že nám to sebralo pěkně. Jo, tady to máme. Já to takhle vypnu, dojedu na konec, aby jsme viděli, jestli to máme. Tam na to druhý pole ten sklízecí kombajn odstavíme tadyhle na kraji a já si sem přijedu pro ten vlek traktorem. Takže já ho takhle odpojím a tak ten takhle necháme. A kde mám prázdnej? Měla bych mít tady na farmě. Ukaž, mám tu nějaký prázdnej, nebo mám všechno dole. Já to budu mít tady všechno. Kamení tadyhle sbírat nebudu, tak já tam dojedu s tím kamenožroutem. Stejně ho musím vysypat. Takže ukaž. Dáme si mapu. Tohle to je. Jak když jedu z prodejny, jo. Takže aby jsme trefili. Takže my jedeme teď na farmu vysypat ten kamenožrout, aby se mi tam dělalo vápno. Tak, čekej, tadyhle bych měla jít asi, ale zase jedu blbě. No jasně. Takže, no, to je přesně ono. Takže já se musím otočit a jet tam na tom kruháči, tamhle. No, tamhle. Ne na kruháči, ale tady na té odbočce. No, tak. A už to vidím, jo, ale pomalu, pomalu, hele, vpravo, vidíte ho? Tady, jak by mě sejmul. Aby mě nesejmul ten druhý radar. Tak, kam oni ho zase schovali? Uvidíme. Jo, tady je, hele, už ho vidím. Tady se žalí zlíku. Dobrý to je. Jestli tam nedali ještě třetí, tak už bychom tam měli pořádku dojet. Tadyhle už bych to měla trefit. Tady je to druhý výjezd a měli bychom být na farmě. Potom bychom měli dojet pro tu trávu, což to tak nehoří, takže tohle je první výjezd a tamhle to je druhý výjezd.
Žež já jsem to tady takhle vykácela, jo? No čebůh. Jo, tam nemám farmu. No, toto fičí. No. Tak. Tadyhle hned na kraji máme tu vápenku. Takže to hned vysypeme a zaparkujeme. A videjko ukončíme, protože padá sníh, takže teď stejně nebudeme nic dělat. Ovečky jsou nakrmený. Ty se tam pěkně schovají, tak oni mají teď blnu na sobě, že jo, protože neprodukují v zimě a nestřihají se hlavně. A tak, tady to teda necháme. A příště si vezmeme ten traktor, aby jsme odvezli tady odtaď tu trávu. Tadyhle teda ještě počkáme. Jo, hala, no. Ty brďo, to je chumelenice. Tamhle to potom opravíme na tom konci. Hru si radši uložíme. Já to nemám na automatický, takže radši uložíme. Kdyby tam přišla nějaká sněhová vánice a vyhodilo mi to hru. To říkám jenom tak, že logicky. To není možný, ale může být výpadek čehokoliv. Elektriky, internetu. Takže radši uložit. No a podíváme se teda, ono se nám to vlastně takhle, když už sněží a to, tak se nám ten čas docela tadyhle přehoupne brzo. Takže, ukaž, co tam máme, bavlna, sázení, tak počkej, podíváme se, který pole máme, my je máme, ale který máme prázdný. Tamhle ty máme určitě zasázený, 70, 71, tam mám pocit, že máme pšenici, podíváme se, jasně, tohle je pšenice, na 77, jo, tam je ječmen, a na ještě bych měla tadyhle mít 70, ta je jenom sklizená, sebraný kamení tam je a to je všechno. Takže my na 70 dáme bavlnu, až nám to dovolí. A 54, to je tady. Tu máme vlastně taky jenom sklizenou a mám pocit, že je připravená zoráno. A jo, na 54 nemáme sebraný kamení. No my tam máme práce ještě teďkon i v zimě. Takže příště tam sebereme kamení a připravíme teda tu louku. Sem dáme určitě trávu zase, protože to máme tady kousek. Tak hned jak bude sejít tráva, tak ji sem dám. Pole máme připravený. A na 54 dáme možná tu bavlnu, uvidíme. To až nám dovolí ten kalendář, tak se teprve rozhodneme. Takže tady už máme teda kousek povápnit. Takže přátelé, děkuji vám, že jste tady zůstali. Napište mi do komentářů a budeme se těšit, jestli příště najdu ten utopený kamion. No, to se mám čím chlubit, co? Tak se mějte moc hezky a z mapy Bergland se s váma loučí Ludmila.